Vítejte u dalšího GTAčka. V dnešní epizodě bych se chtěl podívat tady na tyhle ty tři mise. Jedna za Franklina pro Beverlyho a další dvě tady za Trevora, který si teďka nezobrazím, protože nejsem přepnutý na Trevora. Ale to vůbec nevadí. My se nejdřív podíváme tady tu misi pro Beverlyho a máme tady to naše auto, který jsme si ukradli minule. Tam hrála zrovna úvodní píseň pro GTAčko v tom rádiu, ale vypnul jsem ju. Tak, zajedem tam teda a doufám, že už nám ten Beverly dá konečně ty prachy, co nám dluží, no. Už jsme pro něho odfotili tolik celebrit, nebo ne tolik celebrit, vyfotili jsme snad jednu nebo dvě, ale vyfotili jsme už prostě tolikrát, že už by nám měl konečně zaplatit. Takže já se opět naučím řídit, jak bych správně měl, protože nějak mi to nejde, nevím proč. A vydáme se tam. Hele, co kdybych to tady skočil? Špatný nápad. Ne, dobrý nápad. Velice dobrý nápad, dámy a pánové. Takhle, že to dobře dopadne, jsem vůbec nečekal. Tak, projedeme se tady těmahle uličkama Vinewoodu, který jsou mega nebezpečný na rychlý řízení auta, protože tady nikdy nevíte, kdo na vás může vyjet. Ale zatím to zvládám v pohodě, takže klídek. Tak, tady odbočíme. No, už by se tam měli za chvilku být. Jestli mi ten Beverly nedá ty peníze, tak už se fakt nasedu a prostě ho zastřelím. Nebo s tím prostě něco udělám, protože... No, jako trochu jo, trochu je to shit to moje auto. Je celkem rozbitý. Nebo znám samozřejmě na další misičku. Tak jo, co pro mě máš? No nazdar. Když se ti napotil tak milion, tak mu ticho. Ano, přesně tak. Ostatní, nepamatuju si ostatní, ale nevadí. No, nevá prachy. OK, takže on nám ty prachy nedal. Myslím si, že ho teďka vážně zvlátím. Dostaneš přes držku, Beverly. Prachy jsme nedostali. Natoč si mě. Ano, uložíme to samozřejmě. $250. Výbušná akce. My jsme ho měli vyhodit do vzduchu, nebo co? Já bych ho určitě do vzduchu nevyhazoval. Já bych ho jenom pěkně zmlátil, abych mu dal za vyučenou, že nemá si zahrávat s takovýma gangstrama, jako jsme my. Tak. No a my teďka přefrneme na toho Trevora. A půjdeme na tam ty další mise. Co tady dělá? Pane bože. Ne, vůbec to není creepy, Trevore. No, myslím si, že bychom měli zajít asi do obchodu s oblečením, protože jako chodit v trenkách na mise se mi moc nezdá. Ano, vypravíme tady ten metal, ale neznám mi číslo. Oh, we can do more than talk, my friend. Aha. Kdo to byl? Co to bylo? Aha, takže nám to rovnou spustilo misi, jo? Nám to spustilo misi, takže my rovnou musíme dojet tady... Tady do té... Do toho skladiště. Tak přepneme na Michaela, když nám to říkají, přepneme na Michaela. To bude to... s tím úřadem, ne? S tou FBI něco, jak říkali předtím.
jestli si to pamatujete. Ano. No, perník asi není úplně moc dobrý. Tlouštíku. No, zajímavý. Zajímavý rozhovor mezi starými přátelama, opravdu. Hlavně, že ty prostě ty trenýrky, nebo slipy, nebo co to je, co má na sobě, ty vole, ach jo. Já jsem si chtěl jít do obchodu to jít přeslít. A on nám zavolal právě teďka ten agent. A my jsme tam museli jít rovnou, pane bože. Hey, Devin Weston is a very good friend of mine. Devin Weston, jo. Because let me tell you something, that guy gets more tail than a tail catcher. Dobře, nějaký Devin Weston. To bude ten. Where did we meet? Ten Mexikánec, ne, který mu jsme rozbili to auto, teda to auto, ten barák. Hey, oh. To bude on. What are we doing here, huh? This. Ale tady je ten pán, kterýho jsme zachránili. Zachránili jsme tě, bráško. Aha, ok. Není tohle ta mučící mise, že ne? Tohle bude ta mučící mise, kde mi bude mučit tady toho chlápka. Audiovisual, hi-fi audiovisual. Is top man, good price. No, my ho budeme mučit, aby jsme zjistili nějaký informace. Ok, kleštičky, nějaký benzínek, nebo voda, nebo co v tom je. Aha, ok. No, napojíme ho, aby jsme věděli, jak na tom je, aby nám nechcípl při tom mučení. In Rockwood Hills, the man who owns it, he works at the consulate. Oh, that's all I know. That's it. Dobře. I go. You're gonna make him speak. No. You two are gonna drive up to Rockwood Hills. No. And when we find out which man is the man with the problem, you put him down. No. I'm tired of these. Dobře, takže někdo tady dělá problémy a my se snažíme dostat z toho chlápka, kdo to je, aby jsme ho mohli zastřelit. I think it's a good time, buddy. You know, go for a drive. Dobře. No, takže my tam zatím pojedeme a Trevor to zatím z něho dostane. Dobře. Tak jo, tak tam zajedeme tuhle fajnovou kárkou. Překvapivě rádio nehraje. Co se stalo? Nějaký zázrak. Není to zas tak moc daleko. Něco málo po 2 míle. Ale prosím tě, nejezdí mi tady s tímhle vrakem, když já mám tohle super autíčko. Tak jo, teďka bychom tam měli dojet. A mezi tím se dozvědět, koho máme teda zastřelit. Dobře. Ten chlápek by měl bydlet někde na pláži, co já vím, jestli si to dobře pamatuju. O, to jsem se tak vyhnul. Dobře, oni se tu baví o tom, že by neměl, že by do toho neměli zatahovat toho Tremora, protože je to sakra šílenec, ještě k tomu zdrogovaný šílenec, to může být horší, jo. Think this through. What does he know? He knows I'm alive. He knows I got money. Ano. And now he knows I'm working with the FIB. Does he know how long you've been working with the FIB? Pěkně jsme to posrali, ano. What the fuck does that matter? Either you were working with us. Neměl by to vůbec vědět. Takhle se nám dostane do života pořádně. Vůbec neměl vědět, že žijeme, Trevor. Měl si tam někde píchat perník. Pěkně dožil a teďka, jak jsme vykradli tu banku, jak jsme vykradli to zlatnictví, tak jsme to pěkně postrali a teďka, když ještě to FIB do toho zasahuje, je to pěkně na hovno.
Je to pěkně na hovno. Dobře, takže tady už bude ten baráček. Není teda na pláži, co se divím. On bydlí v naší čtvrti. Jo, bydlí v naší čtvrti. Tak jo, tady se něco natáčí. Nebo nějaká hádka tu je. Jo, natáčí, no. Natáčí se tu nějaký pořad. Nebo nějaký film. Dobře, takže zavoláme Steveovi. Okay. You sure you don't want to silence him just to make sure? Ne, proč bych to dělal? Get me another address. Hey, you want a coffee? Jo, dal bych kafe. A tady začíná ta zábavná část, dámy a pánové, kdy my tady pomučíme tady tohle chlápka, aby nám řekl správnou adresu. No toho, co dělá problémy. Tak, co mi vyberem? Zatím bych na to šel. Zlehka, vezmeme si kleštičky. Budeme mu trhat nechty nebo co? Zuby mu budeme trhat. Tak jo. Pořádně to vykotláme, ten zoubek. Jak musím točit tou myší? Otážit je prostě do hodinových ručiček. Aha, ok, já jsem točil proti směru. Jak mu to teče z té pusy, fuj, ten nechutný. Tak jo, máme ho pryč. Svatá pravda. Tak, řekneš nám to? Kde bydlí? Tak povídej. Mr. Phillips, ask him about Tahir Javan. What did you ask me? I know Tahir. My jsme se ptali, nechtěl jsem to říct. Ano, tohle bude ten dům na té pláži. Tohle bude on. Did you get that? Did you hear him? Lives in Chumash, the Western Highway. Western Highway. Okay, okay. Chumash. You're driving. No, jak jinak. Remember. Kdo jiný by taky řídil. Takže nějaký terorista, jo, to je. Proč jsme zajeli sakra tak daleko? Měli jsme mohli zůstat tam u toho domu a měli bychom to teda o hodně blíž. Ale tak to nevadí. Trochu se projedeme. So how are Steve and Trevor getting along? Seems like a productive relationship. Jo, to je ten Steve v tom vězení, že? Ne, nebo ne? To je nějaký jiný? Já nevím, já už se v tom nevyznám, ten příběh už je tak komplikovaný, že už nejsem schopný si to nějak vysvětlit, takže čtěte z důlky a na to pochopíte, tam nejste tak blbý jako já. Já se tu zatím pěkně projedu na autíčku, ve vládním autíčku, který je pěkně rychlý, ještě po dálnici. Zkusíme si dát z prvního pohledu. Velice zajímavý. Velice zajímavý. Toto cením, jak je na tom rádiu napsaný, a i že to rádio je vypnutý a je to napsaný česky ještě k tomu, že to přeložili, že si s tím dali tu práci. To opravdu cením. Tak, už je to tady kousíček. Tady to zaparkujem. Vylezem si na kopeček, složíme si snajperku a odstřelíme toho parchanta, který to je. Potřebujeme zjistit, koho hledáme, přesně kterýho. I'll take care of it. Loosen him up. No, please. I tell what? You what loosen you him up. No, please. Když chcem mluvit, tak proč bych ho dal ten? Proč bych ho dal týral? No, nevadí. Je čas na trochu vyšší kalibr. Je čas na trochu vyšší kalibr, si myslím. Tak jo. Stiskněte pro ohnání se klíčem. Boom. Wow, tak to bylo, oh shit, to bylo přímo do koulí, ty vole, to muselo bolet.
Hey. Now? Huh? Now you ready to talk? Ten musel omdlít na pár vteřin. This guy we're after. What does he look like? Průměrná postava, průměrná výška, středního věku, OK. Azerbajdžánec, OK. Tak jdem najít nějaký Azerbajdžance. Tohle vypadá tady na jednoho. Tady taky vypadá tenhle. A tady nějaký, tady žádný, tady jsou samý amíci. OK. Tady dál nikdo. A nebo ještě tady tenhle cávek trochu vypadá jako Azerbajdžánec. No, jsou tam nějací čtyři chlápci, kteří vypadají dost jako Azerbajdžanci, OK? Který z nich to je? Sorry, too late, Trevor. Show our contestant what he's won today. I remember. Vzpomínáš si? Tak povídej. Aha, tak mi jdem dál mučit. No, tak teďka bych si zahrál trochu na elektřinu. Dal bych elektřinu. Ať se trochu probereš. A OK, tak. Aha jo, musím zmáčknout obě dvě, jo. Tak ho trochu tady smažíme. Ještě to chce. Nádhera. No, tak co to bude? Povídej. Má vousy, OK. No, takže to jsme teďka vynechali jednoho. Ještě máme tři. Any beardy types at this party? Huh? Because that's all Mr. K's given us. No. You know, I'm thinking maybe we ought to just take two bullets and put them in our uniform and just call an airstrike on Chumash Beach. We're back in. Give me some eyes. Tak je možný, že zastřelíme všechny. Dobře, tady máme jednoho pousatýho, druhýho a tady třetího. Let's start at Mountain Men and we'll work our way down until someone fits the. No, to je tenhle. There's a few beards at this party. Vinewood's full of weak chins. Place is famous for it. Takže máme tu tři. Beards okay. Are in fashion in Chumash. Land of beach hipsters. We need more. Jeden z těchhle tří to bude. Jeden z těchhle tří. It'll be a long day until you give us some intel on our target. Dobře. Kouří. OK. No, tak teďka bych pro změnu zase vzal tady tu vodu a projel mu tím ksicht. Ano, je to mučení, přesně tak. Tak jo. Spadni. To je smůla, no. Máš mluvit víc. Pořádně ho polijem. Po tom elektrickým šoku si to zaslouží. Trochu ho opláchnem, aby se probral. Po tom elektrickým šoku. Tak. To by mělo stačit. Jak má červený ty bradavky, no fuj. Chudák, mega chudák. Píchne mu tam adrenalin, aby se probral. Tak 2 sekundy. Už jsi zhůru? Ještě něco mi povíš? Takže kouří, je to kuřák a má už ty vousy, OK? Mr. K. Okay. Dobře. Levák, je to levák, takže... Takže musí kouřit levou rukou. OK. In these bearded guys at the party smoke cigarettes, Mr. K says he smokes like a pack of two a day. Redwood cigarettes? Redwood cigarettes, OK. Steve's telling me he chain smokes redwoods. It ain't the cigarettes that'll kill him. It's the guys who put the warnings on the packets you should worry about.
Takže tenhle kouří, ale on nemá, on nekouří levou rukou, on kouří pravou. Protože on je otočený teďka, on kouří pravou, takže to není on. Tenhle kouří pravou, tenhle kouří levou, takže tohle je on. Tohle je on. Byl to on? Byl to on? Dobrý, takže to byl to on, paráda. Paráda, dostali jsme ho. Tam ten kouřil pravou rukou a tenhle levou, takže to byl on. Tak jo. Co uděláme s tímhle s naším svědkem? Fuck, let's just go, okay? I ain't gonna let those G-man fucking scumbags tell me what to do. What? You just tortured me. Dobře, takže ho nezabijem. Odvezme ho prostě pryč. Come on, up the fucking stairs. Tak, kam pojedem? Ale no tak stávej, ta rána do koulí nemohla tak bolet. Na letiště, dobře, na letiště. Safety first. Vypneme hudbu. Tak. A jedeme na letiště. Dobrý, tak si s ním pokecáme. Jsi domů? Dobře. No, you have no home. You have no family. That shit is over. I do. They're in the morning wood. I love them very much. Teď už nemáš smůla. Musíš uprchnout. That's over now. You're off the grid. You're one of the invisible people. Musíš uprchnout, aby tě vláda nezabila. Je to smůla, ano. Veliká smůla, ale musí to tak být, jinak bys umřel. I don't have a message. You're a torture advocate. Ano, ty obětí mučení, který má být už dávno zakázaný. Ale tady se to dělá, očividně pořád v Americe. Takže zajedeme na letiště a odvezeme ho pryč, aby to potom všem vykecal. Párkrát tu narazíme do aut. Musíme jet rychle, aby jsme to stihli. Počkat, tady není žádná časomíra. O, to je jedno. Tak, tady to parknem. Nový iFluid 9. 9X. Ty vám normálně rockstáři předpověděli iPhone 10. Nádhera. Your family is probably the ones who got you fucking in here, all right? And look, trust no one, all right? You're alone now. Really? Ahoj, padaj. Let's go. Fuck off. Come on. Padej pryč, bráško. Už tě tu nechci vidět. Oni si budou, někdo si bude myslet, že je asi ožralej nebo světovaný, takže to nevadí. Teď mě nezastavíš. OK. Měli jsme ho dál namočit. Měli jsme mu dát delší tu spršku tou vodou. No ale teďka bych se už vážně vydal do nějaké té... do nějakého toho obchodu s oblečením, protože jako upřímně není moc vhodný, aby tady Trevor chodil v trejinkách nebo v čímkoliv jiným. Steve. Všechny vás potřebují ve skrýši v Elbu do Hyde. Musíme si promluvit soukromí, bude tam včas. Takže nějaká nová misička, jo? Na to mi teďka zvysoka kašlem. Protože my se pojedeme podívat za Nigelem, ano dámy a pánové, pojedeme se podívat za Nigelem, za naším celebritovým fanatikem. Kašlem teďka na vládu, už jsme pro ně udělali dost prozatím, půjdeme se podívat zase na nějaký ty vedlejší mise.
Wow, tady ta zatáčka je dost krutká. Tak, tady už by to mělo být kousek, není to zase tak daleko. Fake! So, it looks like we're ready to go with everything. Floyd don't think it's a good idea for us to meet at the condo, so maybe we should... Tell Floyd it is a good idea to meet at the condo. It's a great idea. And tell him we need chips and dip. Dobře, dobře. Takže máme tu další misi, kdy už budeme konečně vykrádat tu loď. Takže na to se vrhneme příště, dámy a pánové, na tu loď, už konečně. Slibuju už to tak 3 nebo 4 epizody a příště se to konečně uskuteční. Tak, obchod s oblečením a koupíme něco pro Trevora, něco drahýho. Jo jo, to jsem já. Žluté triko, já jsem spíš chtěl gatě. To tílko může být v pohodě. Já jsem spíš chtěl gatě, dámy a pánové. Košile? Já jsem chtěl... Co to je sakra za oblek? Já jsem chtěl gatě, no tak. Košilí a vysokých bot. Košilí a obleku. Kde jsou ty gatě tady? Tu nejsou, nebo co? Vždyť tam jsou, tady jsou, aha. Dobrý, kalhoty. Vezmem tyhle. A můžeme jít pryč. To bohatě stačí. Chtěl jsem pokoupit nějaký dražší oblečení, ale kašlem na to, jenom by to zdržovalo. Vezmem si tady naše autíčko a pojedem za Nigelem, který záhadným způsobem zmizel. Tam mi se záhadným způsobem zmizel, nevadí. Tak se pojedem podívat tady za tím na Bčko s otazníkem. Nějaká vedlejší mise. A už se tam objevil zpátky. Ale tak jsme blízko tady toho Bčka, tak zajem na to Bčko. Je to... Ne, to je zase ten cápek s tou trávou. No ne, to ne. Zas budou mimozemšťaní. No tak, ale... Předtím Franklin neviděl nic a to hulil a Trevor tady bere píslo, takže si myslím, že to by mělo být v pohodě. No, another most important fight. The AIDS. No, no, another one. Animal welfare. Legalization. Legalizace. Ano, velice důležitý. Shit, where's my pen? Where's my pen? Legalization of what? Of things the founding fathers took as a right to consume medicinal plants. Léčivých rostlin. Legalize smoke? You fucking kidding me? I make a shitload of money selling that, all right? The last thing I can handle is legalization. Now fuck off. Aha, dobře. To jsem nečekal. No, I don't smoke it anymore. It interferes with the speed. Pere se to s perníkem, dobře, zajímavý. Ale speed to je trochu jinší droga než perník, ne? Pokud vím. On řekl speed. A speed je jinší droga než perník. Nebo je to to samý, jenom to má jinší název? It's a real mellow contemplative high that comes from here. Those clowns over there. Aha, ok, no takže teďka nebudeme střílet mimozemšťany, ale klauny, paráda. Ale ne, broka. No tak to je v prdeli. My jdem střílet brokou, to je dost v prdeli. Broku ne, pane bože. Ti lidi utíkajou, takže je dost možný, že v ruce máme pravou broku. Nejenom nějakou imaginární vymyšlenou, jak si to vymyslel Michael předtím. Musíme zničit tady to auto. Dobrý, je po něm. Ještě nějaký tady je. Dobrý, je po něm. Tady jsou další. Ti jsou dost daleko. Na ně nedostřelím s tou brokou, musím se přiblížit. Dobrý, tady je. Další. Ještě někde? Tady jsou. Dobrý, tady ještě další. Ale moc životu neubírají, takže v pohodě. Další. A majou... Ne, majou auto. Majou dvě auta dokonce. Ach jo.
Koukni ty blbý auto, dobrý. Tady máme dalšího. Je po něm. Tak, dobrý, zdarec. Ještě nějaký? Ještě tady. Ti klauni jsou dost... Oni nejsou ani tak creepy, až na to, že jsou prostě takový strašně divní. Nejsou prostě creepy tihle ti klauni, ale jsou divní, jsou dost divní. Tady je nějaký za náma. Jo, tady je. Dobrý, je po něm. Ty vole, těch klaunů tam přibylo. Musíme si nechat trochu dobit životy. Můžeme tu počkat, než oni k nám vlastně doběhnou. Tady je další. Boom. Dobrý, už jich doufám, že už jich tady moc nebude. Ale je jich tady teda jako jak najebáno. Dobrý, je po něm. Oni tam asi mají nějaký auto a oni se z něho spamnujou nebo něco, ne? Nebo je to tím? Zkusím se přiblížit blíž. To je dost divný. Musíme to auto sničit takhle z dálky, jestli to půjde. Dostřelíme tam. Já nevím, jestli tam dostřelíme. No a my to budeme muset asi oběhnout tady z téhle druhé strany a stejmou tady ty auta. Dobrý. Je po něm. No, myslím si, že se nesmějou sobě, Trevore. Že jsou tak šílení, že se smějou sami sobě. Nebo že jsou prostě jenom tak šílení, že se smějou. Jo, ale dostříme tam na to auto. Odrážejí se tam ty kulky. Tyhle těch tady je jak najebáno, fakt. Neskutečný množství. Neskutečný. A, tady máme snad posledního klauna, doufám. Dobrý, je po něm. Ne, ještě další tu jsou. Ty vole, kde jsi tady objevil? Kolik jich tu je najednou? Co si děláte srandu? Pryč. Kolik se jich tam najednou objevilo? Schovej se. Dobrý, už máme zelenou. Kolik jich tam je? Děláte si ze mě srandu už pak. Tam je další. Aspoň, že máme nekonečno nábojů, protože jakože, když bych tohle měl dát s menším počtem nábojů, tak nevím, co bych dělal. Asi bych to pěkně pojebal. Tak, tady máme dalšího. Ale zajímavý, že právě halucinace nás může zabít, no. Ještě nějací. Dobrý, už to končí. Ty vole. No, velice zajímavé. No, tuhle petici rozhodně nepodepíšem. Preventivní úder, co to jako znamená? Preventivní úder. Vůbec nevím. Oni nám zabavili auto. Ne, to byl Sanchez, to byla ta motorka, ne auto. Nevadí. Dáme ještě tu misi pro toho Nigela. Jestli se teda jmenuje Nigel? Jo, jmenuje se Nigel. Dáme ještě tu misi pro toho Nigela a pak to ukončíme. Tak. Dobrý je, že tyhle dvě mise jsou tak blízko sebe. Za co mám ty hvězdičky? Normálně za srazení člověka nic není. Co se stalo?
No a myslím si, že tady je vhodná chvíle opět použít ten cheat, protože nepatří to k žádné misi. Takže ho použijem. Je to zbytečný... Love Lawyer Up. Ještě jeden. Lawyer Up. A je to pryč, dobrý. Nazdar, páni policajti. No dobrý, odjeď. Ne, já jsem do něho... Napíšem ho znovu. Aspoň, že tu nemusím platit pokuty. Mohl bys prosím odjet? Dobrý. Říkal jsem pro ty, co to nezaznamenali, že budu používat právě tyhle ty cheaty na tu snížení těch hvězdiček, když budu mít nějaký zbytečný hvězdičky, který nepatří k příběhu, prostě nějak náhodně nechtěně naberu. A akorát by to vlastně prodlužovalo tu epizodu zbytečně a myslím si, že těch misí, kde bude mít hvězdičky, ještě bude dost. Takže je opravdu zbytečné tady před těma policajtama utíkat a můžeme jednoduše hrát tady tenhle cheat. Tak, Nigele, co pro nás máš? Co tu dělá? Co tu, pane bože, dělá? Co tu dělá ten Nigel? Ježíš, my jsme minule vzali tu celebritu. On si pořád myslí, že jsme ten Jock. And get him one of his favorite pizzas. No. Well, then I don't know what to do with him. I mean, he hasn't eaten. Oni mají schovaného, zajatýho toho. Tu filmovou hvězdu. Leave him somewhere and hope he's been sufficiently scared shitless to stay quiet. Or you can send him on the kind of trip he won't come back from. Na Madagaskar? Oh dear, what a palaver this is. Decisions. If you could just handle this, John. Dobře, my to vyřešíme. You'd be doing us such a favor. I'm really not one for goodbye. Dobře, takže my tady tohle pána odvezeme na nějaký výlet, ze kterých už se nevrátí, aby nás nemohl vrátknout, že jsme ho unesli. Protože jestli si pamatujete, tak my jsme ho unesli. Naposledy jsme dělali misi pro Nigela. Ano, jsme taktikáři. Je to tak, jsme taktikáři, dámy a pánové. Ti taktikáři jsou všude. Mafia jednička, mafia dvojka, GTAčko. Všude samý taktikáři. Pokračujte na místo zabití. Aha, takže my ho jdem zabít, ok, já si myslel, že ho pošlem někam pryč. Stavte auto. Jo, my ho můžeme buď to zabít, nebo ho můžeme pustit. Co uděláme, zabijeme ho nebo ho pustíme? Já bych ho zabil. Já bych ho zabil. Nebo víte co, uděláme takový menší kompromis. My zajdeme tady na nějaký parkoviště, nepojedeme na ten point. Nepojedeme na ten point, kam máme jet, ho zabít. My prostě uděláme jako, že zastavujeme a pak ho zabijeme. Chladnokrevný, co? Dost chladnokrevný. Tak, myslím si, že tohle je dobrý kompromis. Tak, pěkně tady odbouknem. Snad to té hře nebude vadit teda, že ho zabiju takhle ničím způsobem. Dobrý, nevadilo to. Jo, my jsme ho měli před lokomotivou, ale na to my kašle. My máme svůj vlastní způsob, mnohem lepší způsob. Podpálíme tu celý les. To není les, podpálíme tady celý tenhle kopec. Tak, já si jenom ukradnu autíčko.
nějaké, které tu pojede. Nebo víte co, uděláme to jednodušší, my přepneme na Franklina nebo na někoho a on se ten Trevor tam potom teleportuje do toho města po čase. Aspoň si můžeme podívat tady náš nový baráček, který jsme dostali od Lestra. Je to pecka. Are you seriously serious? For the fifth time, yes. Well, I gotta go. I'll be in touch about our little venture. Riskantnímu podniku. No, takže, dámy a pánové, tohle bude konec pro dnešní epizodu. Tady se podívejte na nádherný baráček. Lajkujte videa, odebírejte, komentujte, sdílejte tohle video, sdílejte můj kanál. Děkuju vám moc všem za podporu. A u dalšího videa zase nazdar.